Dámy a pánové, realita se stala skutečností. Už v pondělí tak mě čeká můj první koncert v Plzni, kterým otevírám celou moji tour po 7 městech. Takže 7.5. Plzeň Buena Vista Club od 19.00. No a zároveň teď v tuhle chvíli tak probíhá soutěž o lístky na Meet & Greet, takže čekuj komentáře, bude to tam připlý s odkazem na událost, kde zároveň najdeš obrázek, kde stačí jenom napsat komentář. A můžeš vyhrát lístky na Meet & Greet. Uvidíme se v pondělí v Plzni a Plzeňáci, těším se na vás. Boros. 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 Jaký to má význam? Yeah.